O svaté Tereze po střechách mráz leze, říká se v jedné lidové pranostice. Lidé v Kosticích ale rozhodně zalezlí doma nejsou. Naopak, teple se obléknou, svátečně ustrojí a společně vyrazí slavit hody. Kostické hody jsou tradiční, říkáme jim teda i tereziánské nebo císařské, protože jsou na svátek svaté Terezie. Kostičtí hodují 3 dny, začínají v sobotu stavěním máje, večer si zaspívají u cymbálu a v neděli vyrazí společně na cestu vesnicí. Jde průvod po obci, staví se u starosty, teď u starostky, dojde se na Sokolovnu a tady je hodová zábava. Potom pokračuje tím, že chodí přes polní chlapci, takže jim se hraje přes polní verbuňk, následuje přes polní solo. Kolik letos krojovaných je? 7 děvčat, 11 chlapců. No, je to míň, než bývá, ale i tak si myslím, že je to celkem dost. Ono to tak je, že jsou silné ročníky, jsou slabší ročníky, ale hlavně, že je máme. Já jsem hrozně ráda, že je to tak, jak to je. Máme pošťaných 4 kluků z Tvrdonic a 3 holky z Tvrdonic. Dá se říct, že to je jako slabší rok, nebo to je jenom nějaký generační propad? Já si myslím, že je to tím generačním propadem a tím, že ty rodiče, prostě ty děti k tomu asi moc už nevedou. Po vás určitě budou nějací další, nebudou? Budou, je tady Kostičánek, což jsou mladé, malé děti, které k tomu jsou vedené, takže doufáme, že to budou naši nástupci. Kostické hodaře už tradičně doprovází dechová hudba Lanžhočanka. Ta hrála k tanci a poslechu jak v neděli, tak i v pondělí. Z druhého konce vesnice se ale ozývaly úplně jiné melodie. U kolotočů bylo v neděli odpoledne opravdu plno. Ostatně pro většinu dětí jsou hody spojené právě s těmito atrakcemi a už dlouho dopředu se na ně těší. Ty jsi začal v kroji a už jsi na kolotočí. No. A co je lepší, chodit v kroji nebo se jít svést na kolotoč na hody? Obě dvě. Kde už jste všude dneska byli, na jakých kolotočích, kluci? No, teď na ruském kole, teda na řetízkáčky a teď půjdeme na ruské kolo. Kde už jsi všude dneska byl? Už jsi... U autodromu. A zeptám se rodičů, nevím, kdo je, která je maminka tady. Maminko, utratí se víc peněz na hody na kolotočích nebo na zábavě u vás doma? Já myslím, že určitě na kolotočích a určitě to stojí za to teda. Ahoj, můžeme jít za tebou. Řekneš nám, jak se jmenuješ? Elinka Tučková. A už jsi byla na nějakém kolotoči? Na jakém? Řekni nám, na jakém. Na autíčka. A který kolotoč se ti tady nejvíc líbí? Já jsem byl na ruském kole, na řetízkáči a ještě tam na té skluzavce, jak mají. A hody pro tebe začínají průvodem nebo kolotočema? Jak to je? Zábavou. Byl jsi se podívat na průvod? Mhm. A líbil se ti? Jo. A maminko, zeptám se, utratí se víc na zábavě nebo na kolotočí? Na kolotočí. Vždycky nejvíc, že, Tome?